Strana 37, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte úsečky OP, RS a TU tak, aby platilo. Délka úsečky OP rovná se 3 cm, délka úsečky RS rovná se 7 cm, délka úsečky TU rovná se 4 cm. Úsečky graficky sečtěte, jako vždy na začátku náčrtek, aby jsme si udělali jasno, co se po nás chce. Tak, tři úsečky. První úsečka OP. OP. A ta by měla měřit 3 cm. Další úsečka RS 7 cm. Aha, tak to je, to je skoro dvakrát delší. Takže takhle asi. R S a 7 cm. No a délka úsečky to je u 4 cm, jak to je to kousek za třema. Takže to by asi tak mohlo být takhle dlouhé. T u 4 cm, ale není to vše, úsečky graficky sečtěte, takže na delší přímku budeme postupně přenášet. Začneme třeba bodem A, čili nejdřív délku úsečky OP, průsečík B, dále naneseme délku úsečky RS, 6 cm sem, ABCD, no a ještě délku úsečky TU a vznikne průsečík D. Takže potom, když budeme úspěšní, tak délka úsečky AD se bude rovnat délce úsečky OP plus délce úsečky RS plus délce úsečky TU. A protože jsme se ve cvičení 2B podrobně zabývali konstrukcí podobné úlohy, tak tohle už zvládnete úplně sami.